Τώρα ο νόμος έκαμε γιάσκε. Σύγε. Γιώ. Χρήνσε μπαμ. Ντοπί. Τσιό. Ale prosím vás, jenom porada se odkládá, věříte to ostatním holkám, jo? Co se stalo? Katka volala, někdo se jí vloupal do útulku, je tam spousta rozházených věcí, bordel ukradený, nevím, jedu tam. A nebylo by logičtější, aby zavolala policajty? Protože k čemu jí tam budeš ty? Nebo to byla záminka, aby tě dostala k sobě? Ježíš, vy jste ty dvě, prosím vás, já nevím, co, pomůžu jí tam, budu jako podpora, nebo co? Co se s váma bavit? Nazdar. To jsem ještě nezažila, on je snad fakt zamilovaný.